Ale stačí. No, a tak to není to, to nepřežije. Že to je málo, ne? Ne, ne, to nepřežije, ale stačí. Právě. Jo. No, tak jo. No, že to je málo, řekněte zase. Já jsem to neudělala žádný hrpé. Ne, takhle dobrý, jo. No. No, ještě jsem. Neflekatej teda. Jirko, kam musíš uspět? To budeme plivat za kruku. Ale já si myslím, jako, že to v podstatě asi, protože my nemáme nějaký jasný slogan, který k tomu má připravené. Bude to lepší než tehda, jo? Možná v CDčka, no. CDčka. Dobře, fajn. Zkuste jedno na mě víc natáhnout. Ještě pravou na mě, na mě, na mě, na mě. Zkuste zamávat. Můžete, musíte tu loktu, která je dál od těla. Uvidíme, co to udělá. Zkuste malinko nakrčit do levý nohy. Potřeba, abyste se takhle na ní pouzle. Špatný. Profesionál, špatný. Ještě takhle s nákupem. Tak to rozhodit, jakoby... No, třeba, dobrý. Sakra. Sakra, jenom dobrý. Vyhrajem. I když nás nezvolí, tak vyhrajem. No, dobrý, ještě jednou to bylo na přeruku, dobrý. Vyzáří si se zeptat. Ale kravata nebo lepší. Ale to je takový bezradný, bez toho to dne. To ne, to já neumím taky, když to udělat vůbec. Nemám nehlásit. Jsem tak se ležím se zabalit jenom do šály. Něco uvěřitelného, pane Pelci. Budete se mnou jezdit pravidelně do Kataru. No. Za katarským princem, který má rád mladá dívčata. To já myslím, že teda... To se natáhnulo se pod sako dopředu, malinko. Ty s tím zakrýváš ohambí, ale to... Tady je zákon. Co to mám vlastně? No, teď to bylo dobrý, uvidíte, no, já nevím, já nevím. To bylo dobrý gesto. Takhle? No, ale počí na mě, není něco do kamery. Co se vydržte? Hubert vám přeje, dobrý den. No, to je, dobrý den je, když nám Hubert přeje. Teďko, jak je na hlavě, tak jste malinko se předkloníte dopředu. Nějaký gesto na mě tou druhou rukou. Vydržte, to nám, jo, dobrý. No, vydáváš tři piva, jako. Ještě udějte vol, ale jak jste dělali to před chvílí. Touhle dou, tak. Co ještě? To ne, teda, to mě neunesou. Vodný snad i základ, i stolicce, no. Jo, abyste byli větší, jsem na vás moc velká. Ale to si nechcete zkusit s pivo? No, mohli byste se jako za sebou. Pozdě, no. Kdo to přijde? Ah, wait, wait.